Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z pirátského Pixel Piracy. Pokračujeme naší plavbě, minulou jsme skončili po několika misích a ještě jsme si představili novinky, které za poslední dva měsíce, co jsem nenatáčel, postihly Pixel Piracy. Jsme si to tak nějak shrnuli a trochu jsme se do toho zpátky zase dostali. Dokonce jsme přežili do 7. dne, takže nám to docela jde. No, jde nám to, hlavně to trošku zlehčili, zjednodušili, takže hej, proto jsme se dostali tak daleko, jak jsme se dostali. A my budeme pokračovat. Máme tady světovou mapu, bych potřeboval trochu teďka se dostávat do více jaksi nějakého pirátského, nějakých akcí proti pirátům na moři. Ty ostrovy jsou fajn, jsou dobrý pro začátek, ale chtěl by to nějaké setkání na moři, něco, jasně uložit, něco, co by nám umožnilo získat další součástky pro naši loď, protože když teďka se podívám, to mi všichni levelujou, co se to děje, jasně všichni levelujou, to je paráda, díky, to se hodí. Ship setup, máme tady hull. Jo, a musím do doku, kvůli tomu, abych se na to podíval. To je škoda, mohli nechat aspoň, abych se mohl podívat. To by mohli nechat. A na to, abych stavil, tak bych mohl jít do doku. Jo, no tady jsou docela drsně. Ty buš, a au. Tady jich je docela dost. Na to mám nějaký pocit, trošku asi se vyprdnu. A pustím se tady do pirátů. Pirátu, no a ještě samozřejmě Lilian mi nadává do losera, že nejdu bojovat, tak si může jít bojovat sama, já ji tam vysadím a my půjdeme bojovat s pirátama na moři, ona si může... Tjo. Hej! Tak nebudu snášet tady tuhle ty urážky, od Lilian, ji hodím přes palubu a bude. Tak jdeme na to. Kolik jich je? Dva? Dva. Pošleme všechny naše. Ty furt mi bude nadávat. Co to je? Má nějakou blbou náladu, ne? Možná je ten... Já se blbě vyspala. To je masakr. Člověk pomalu přestává stíhat, co se to vlastně děje. Tak, posádka zpátky. Možná se blbě vyspala, možná je zrovna ten týden v měsíci, ne? Co? No. Nevím. A tady není žádný poklad. Co to je? Interact? Nic. Tak jo, tak nazdar. Jdeme zpátky a tady uděláme plunder, ne capture, uděláme plunder. Juhu. A furt mi bude nadávat, mrcha jedna. Ty bláho, to už nebudu snášet. No budu, protože má level 9, že jo. A druhý nejlepší pirát tady u mě. Ale mám taky pocit, že hladovíme. On hladoví nás už víc, takže si dáme jídlo. Food. Dáme to k těm hovnům, ať se nežeru. Tak. Jak jsme na tom s tím jídlem teda? Kdo ještě má hlad? Ty jsi v pohodě. Ne, počkej. Ty jsi v pohodě. Jan už je taky v pohodě. A já jsem taky v pohodě. Dobrý. Takže world map. A jdeme na další piráty. A to už je Danger 2. To už mě nějak... Ještě ne, já bych chtěl ještě zatím Danger 1, nechci to zatím moc hrotit. Protože když moc brzo půjdu na ty těžký, no těžký, na ty těžší protivníky, tak mě to zase bude stát třeba nějakýho piráta nebo něco. A zase mi bude trvat, než se dostanu tam, kde jsem byl před tím útokem a no, prostě se to celý zpomalí a bude to taký na prd. Hezky pomaloučku, polehoučku a my si tam možná někdy dopracujeme. Tak je tady vůbec někdo? Ale jsou tady parchanti, tři parchanti. Tři silný parchanti. A vzhledem k tomu, že už to bylo kolem těch pirátů jako dvojky. Tak... Pytěle šmejdi mohli být docela silný. No jsou tři, je tady truhla, což se hodí. Jinak tady není nic. Jo, je tady campfire, no tak to zvedne morálku kapitánovi aspoň. No jenže ty šmejdi ty domorodci dávají docela perdy. Ty dávají tak za 6, za 7. Damage. Mí piráti to vydrží tak 3-4 zásahy a je po nich. A tak to vyzkoušíme a když tak zdrhneme a
odjedeme a Lilian mi zase bude nadávat do loserů. Půl dne, no tak. Jdeme všichni. Tak, ale ty už se na nás chystaj, takže to zapauzujeme. A první půjde tenhle parchan, protože má nejvíc života. A my tohle. Hele, počkej, Lilian, ty si zastav. Tak. A kapitán se taky zastaví. A Lilian... Jo, počkej, on má nějaký házecí zbraně, no do háje, tak to bude špatný. To zemřem. Ježiš, kdo to má? To je tenhle. Tak ty běž už zpět. Ty už jdi do háje. No jo, ty už jdi do háje. Šup. Tak, toho jsme zabili. Jednoho jsme zabili. Musíme samozřejmě zabít tohle parchanta. Au. No počkej, kam ty se zase vydal? Jako, tak mu aspoň dej ránu. Jau, kdo to schytal? Strašně nepřehledný, jak je to takhle udělaný. Jak se to překrývají ty. Tak, pauza. Pauza. My totiž máme nějaký tady, to vyhlíduje 20 HPček. Zbytečný. Máme ten kokos, ta Lilian, to si musíme udržet na životě, takže dáme tohle, to je aspoň ještě zvedne hunger. Tak, to jí trochu oživí. A dáme to i tomuhle joudovi, ale tomu dáme ten kokos, to jde na stejno. Jsem udal dva, sakra. Jsem nechtěl. No nic. Tak, počkat. Máme to hnedka. No, jak to už bude masakr, to už daj. No, výborně, tak. To byla paráda. Tak, zapauzujeme. Chtěl jsem si podívat na kolik mám stavebního materiálu. Pěkný prd. Tak to z toho nic nebude. Jediný, co z toho bude, bude to, že tohle to smažeme. A dáme to takhle. A pořbíme aspoň pár těch hoven. A jak je to tady vůbec postavený. Takhle. A takhle ne. To tady není. A je to tady, ne? Tak. A tohle je tady. Tak. A tohle je tady. Ok, protože jsem to teďka o jedno políčko zvětšil. No, to nevadí. Tak, kapitán. Hele, vy ostatní. Zpátky na loď. Ale tady nějaký kopí. Kapitán. Ten si zvedne morálku, půjde k truhle. Tak, co to pár? Zlato. No, 80 zlaťáků, nic moc. Mohlo být líp. Tady mám ještě nějakou zbraň, co se bude hodit. Pokud se to nebude hodit přímo nám, tak se to bude hodit k prodeji aspoň. No tak to jsme zvládli, to se zvládlo docela v pohodě. Nemusí se na to takticky úplně plánovat. Všem dát příkazy, pak to nikdo z nich nesplní, že jo, ale tak aspoň nějak přežijeme, tak počkat, co, s čím mají problém, s morálkou mají problém, no tak, počkejte, ten Bazil, co? Bazil, a ten je abstinent, takže tomu, jak si to nepomůže, když zajedu do přístavu, a Roland O'Hara je tlustej, ale je chlastá, takže to je jedno. A chtěl jsem teda world map a jdeme, tady byli piráti jedna, tady jakhle objedeme, tam jich pár ještě najdeme a uvidíme, pak se vrátíme do města. Jasně, uložit. V velkým souboji to uložíme, pak se vrátíme do města až. Co už, ještě jsem si chtěl podívat, cože to je za tu zbraň, to jsou tyhle ty šmejdi, co? A tak spít. Co to máme vůbec? Cutlassy. Máme spousta cutlassů. A máme Bone Blade. To je... Počkej. Ta pauza. To má Falcon. To jsem já. Tahle má Bone Blade. Tak to má damage 4. To má cutlass. Proč má jenom cutlass? Dejte mu Bone Blade. No. Paráda. Kudlu prodáme v přístavu. Tak. Ta Bone Blade má 2,46 attack speed.
A tohle to má docela 76, docela podobný, teda docela pomalý, ale má to něco větší knockback, má to stejný dosah, jo. Co to je za blbost? Tohle to je nějaký kopí. To je nějaký meč a má to stejný dosah, jo. No to je ptákovina. A má to 10% šanci na 2 extra damage, což je fajn. A tohle má co? Tohle má nějaký obyčejného katlese. Ty máme tohle upgradovaný katlese, no tak ten nám k ničemu teďka, že jo. Ty jsou taky další katles, ty jsou úplně stejný. Tak, tak já mu dám tohle, jo, to je zajímavý, že on to má ještě pomalejší ten, no tak spíc tím. Protože evidentně to záleží na ničem tady, co asi mu spít. A tak spít, aha. Na agilitě, oh, má jenom jedna agility. Tak mu dáme takhle agilitu. To se nezve, to až to bude na tý desíce nebo patnáctce, nebo něco takovýho. No nevadí, tak mu to dáme. Sice bude útočit pomalu, ale bude dávat aspoň třeba pecky nějaký. To by mohlo být dobrý. Tak. Se těším na nějaký střelný zbraně, jsem ještě tady neměl nikdy v téhle hře. To se fakt jako tady moc daleko nedostal. To je teda blbý. Ale je tomu tak. Wow, jeden, ale má 45 zdraví, no tak to bude masakr. Tak jdeme na něj. Jdeme všichni na něj, aspoň bude, sek, sek, bupa. On nebude moc dávat, no, on nedává vůbec skoro nic. Tak, paráda. Všichni zpátky, hoši, má tady truhlu, nějaký zlaťáky. Bazil ho zabil, takže dostal zkušeností, co něco jsme tam dostali, hele, tamhle zlaťák, ještě jeden. 20 dokonce jich tam je, tady, ne. Tyjo, to mě štve tohle, tak to vždycky pomalu padne do. A máme nějaký grindstony na melee, plate armor, wow. Super, to jsme našli docela pár zajímavých věcí, nesmíme to zapomenout vyplenit, tu loď. Stále jsme ještě 90 zlaťáků a spousta bloků. Tak, a teď se podíváme, co teda všechno máme. Máme zase hlad, no tak to máme vždycky. Proč ne? Máme jich všichni hlad, tak tam dáme dva melouny a bude. Což jim nažerou. Máme dva piráty, tak... Teda 4 piráty, takže dva melouny jim budou stačit. A jo, počkáte, já jsem se chtěl podívat teda, co jsme to získali. Získali jsme... Teď jsme získali přes nějakou zbraň, ne? Do prčic. Ne, získali jsme plate armor, to je jedna věc. Což je take and less damage. Jo, takže to za o jedna méně damage schytá, ale zase se o 25% pohybuje pomalejc. No, tak a tohle to je, jo, to už mám, to je ta pirátská ta a to dává restore 100 morálky, to je dobrý, to dává celá péček. Hele, u kapitána si vylepšíme. No, tak jsme to moc nevylepšili, ale budíš. A máme teda ten hlad, takže ship setup, a jídlo. A my jsme tady vlastně dostali nějaký maso. To musí být ale připraveno, musí to být připraveno kuchařem a toho nemáme. A tohle musí být taky připraveno, ta ryba, kuchařem a to má dvě. A to maso má 7 porcí, takže až budu mít 7 pirátů, tak každý se z toho nažere, no to je paráda. Takže dáme dva melouny. Jeden dáme sem a jeden dáme sem a všichni se z toho najedí. Tak. Teda tady se někdo nenajedl. Kapitán zase tady... Kdo tady stávkuje? No hele, máme strašně zasranou tu loď. No, fakt už vyčistit jako. Už fakt jakože hodně. Světová mapa. Co je tohle? To je Piráti, to je dvojka. Co je tohle? Event. To je nějaká událost. Něco se tady... Něco by se tady mohlo stát, no, něco by se mohlo stát, ale... ale asi nestane. Já bych chtěl jet sem, a tam je ostrov, myslím, že tady jsem nebyl, ne? Nebo byl jsem tam, myslím, že... no, každopádně sem ještě nepojedu. Kam pojedu? Pojedu nahoru zase. Bude lepší. Pojedem do města. Tak. Hlavně z důvodu toho, že si potřebuji koupit tu pitomou knížičku, abych si konečně udělal toho pitomýho uklízeče a neměl tak posranou loď.
To je strašný. Ty vole, běžte jste aspoň na stranu, ne, ty blbci. V těch hovnech tam a ten meloun tam, kdo to bude uklízet? Kdo nežral? Blbouník, kdo nežral? Ty jsi jakž tak, máte nízkou morálku, nejdem se nachlastat rumu, no tak dobrý. Všichni tak nějak jakž tak žrali. Oni mám nějaký pocit, jak jsem si tak všiml, tak od určitýho stupně toho hladu, že třeba mají, já nevím, těch 70%, 60%, tak to nejedí. Tak nejedí, no jasně, jenže on se nenažere, Bazil se nenažere. Jak je pomalej chudák s tím kopí. Když tam doběhne, normálně, tak mu to všechno vychlastají. prodáme pár katlesů. Ale prodáme si kopí, možná jedno prodáme. Nepotřebuji dvě kopí rozhodně. Tak, prodáme. Prodáme rozhodně, už prodáme. Prodáme kopí. To je jenom za 5 zlatáků, no tak to je katastrofa. Ten má větší atak, takže ten si necháme. To jsou, jo, to jsou upgradeovaný, ty nejsou. Tak prodáme ty neupgradeovaný a necháme si tyhle ty. Tak, to můžeme vyskočit. Kolik mám peněz? 564. Koupíme si tady knížečku. Cleaning, čištění 148. Výborně. Tak, to vaření by nebylo špatný zase na druhou stranu, ale na to asi mít nebudu, protože teďka si musím koupit nějaký melouny. Tak. Jsem si jich možná koupil až zbytečně moc. To je jedna věc. Druhá věc. Moji muži. Bazil je furt nasaranej. A ty jsou všichni, ostatní jsou v pohodě, protože se nachlastali. Takže Bazilovi dáme prachy. A na, jdeme, protože dáme šipseta. A tady to rozebereme. Asi přijdeme o meloun. Asi jo, no. Nepřijdeme. Meloun umí levitovat, perfektně, máme lítající melounky. tak, no, jako zase upřímně moc toho nemáme, no, těch materiálů nastavení. Abych jako pravdu řekl, tak si zase takový velký, škej, to odstraníme, zase takovou nějakou velkou šílenost stavit nemůžeme, no. Tak. Postavíme akorát tady takovou takhle nějakou jakože něco takovýho. No tak jo. Vypadá to uchvatně. Potřebuji toho víc, no. Jako kupovat to nebudu za zlaťáky, to si myslím, že je naprosto absolutně zbytečný. Tak. Všichni na palubu, vidláci. Tak, ještě jsem se chtěl podívat. Ten hlad. Když máme zatím čistou loď, tak byste se mohli nažrat, ne? Ne? Dobrý. Tak všichni na palubu zpátky. Piráta nebudeme kupovat samozřejmě, protože na něj nemáme. Hele, jak to, že nejdou ostatní? Jdeme. Ježiš, Lilian, ty vole. Dělej. To je mrcha. Tak šup. Chudák Roland je pomalej. Dělej Rolande, nebo ti ujedeme. Zase se čeká na Rolanda, ty mlá. Pomalej. Tak, světová mapa. No tady jsem nebyl, tak jdeme nahoru, tak je to jasný. No, nějaký ostrov. Tam budou zase nějaký ty pirátský střetnutí. Zase nějaký piráti na loních, tak je najdeme. Jo, by mě zajímalo, jestli tady pracuje nějaký ponor. No to asi ne, když se to takhle zase zvedlo. Jsem si říkal, že bych měl mít, když budu mít víc pirátů, tak bych potřeboval asi nějaký 55 života. No hele, jako pokud budou dávat damage 1, tak budíš, no mají kudlu, no. Tak jako to beru, jo, ale pokud budou dávat 6, no tak to je v háji. Tak to zkusíme, no.
Dáme to zkusit. Kapitáne, ty si nikam neser. Loser. Ouej. Ta se mi nelíbí, jakých je tady najednou moc. Útočte všichni na jednoho. Jo, akorát jsem myslel na úplně jinýho. Kolik dělají damage? Au, oni mají pistole! Wow, wow, wow. Tady se v tom vůbec nevyznám. Kdo zemřel? Nikdo z našich, máme furt 4. Pomož mu. Ten to schytává docela nechutně. Jojojoj, někdo nám to schytal pěkně teda. Kdo nám to schytal? Bazil! Bazile, ne, nesmíš umřít, Bazile. Kolik potřebuješ? Na tebe asi použiju elixír. Tak. Jojojoj, to je docela masakr. To je docela masakr. Ty pojď zautočit na tohodle. A vy dva zautočte na tohodle. Tak. Kdo to umírá? Z našich, ježíš, někdo z našich. Roland. Rolande, neumírej. Vezmi si tady tohle. A... no. Asi kokos, nic jiného nemám. To je v háji. Tak, a teďka všichni na tohle jednoho parchanta. Tak. Fibláho, tak to byl masakr. Jako nedávali pecky, ale... docela to trvalo, no. Au. Tak, výborně. Co jsme to získali? Dostali jsme nějaký... aha, želví nějaký pařád. Ne, tohle. Co to je želví? 500 exp... 600 experience dokonce, blbě vidím. 600 experience. Tak to je krásný. 600 experience. Komu to dáme? No, teoreticky bych to měl dát tomu Rolandovi, protože má nejmín, že jo? Tak aby si vylevlil trochu. Level 7 hnedka, paráda. Ale Lilian, protože, a to teďka nebude žádnej sexismus nebo šovinismus, ale protože jsi na mě celou dobu hnusná, protože mi nadáváš do lůzera, brbláš a musíme na tebe čekat a furt si někde zdržuješ, tak budeš za trest uklízet loď od hoven. Tak. Už jsem se rozhodl. Já tu věžičku zase nebudu radši zkoušet, protože jsme docela pomlácení teďka. Co jsme to dostali. Hele, pánové, dámo. Běžte zpátky. Neserte se tady se mnou. Kolik to bylo? Spousta zlaťáků, nějaký grindstony a rum, takže to je na morálku dobrý, když bych potřeboval trochu... to bude na dlouho tohle asi, co? No ono, ale když jsem poslal někoho, ale někdo sem jde. Ježíš, ty ne, ty ne, ty jdi na loď, ty. Tobě by zase trvalo 2 dny, než by se doplazil zpátky, to ne, to ne, to ne. jo. Z toho nic nepadlo, ne, to jsem nechtěl, zpátky. Všichni loď, všichni zpátky, jdeme domů. No, jedeme domů, jedeme někam jinam, ale rozhodně jdeme na loď. Ale tady ještě nějaká mince. To musíme pozbírat, to je nějaký meč, ale ten nejde sebrat určitě. On kapitán pozbírá, jak projde. 20 zlatáků, no to je paráda. 413, a zase měl jenom 53, když jsme vyjížděli. Tak, někdo tam ještě něco sežral. Dobrý, kapitáne, hele, na tobě vyzkouším tohle z toho. Musím některé věci zkoušet, protože ještě nevím přesně, jak fungují. Takže tohle z toho musí obnovit 50% hladu. A, výborně. Tak to funguje tak, jak jsem si myslel. Tak, paráda, nastoupíme. Hele, a proč ta Lilian jako neuklízí? Že by byla hladová? Počkej, no tak tam dáme nějaký žrádlo na tu loď, no tak. Ale už uklízí. A docela nasraně to vykopávalo.
A nebo to je možná nový styl, jakým je to dělaný, ta animace. A ty už mají zase nižší morálku, no to je... Tak jako co, bude to někdo žrát, nebo nebude? Nebude, no tak jedeme dál. Jedeme dál, ale to pojedeme až... Ale to je nějaký zelený, to je neutrální. Zvláštní. A tady máme Piráti 1 a 1, no to je paráda, tak to v příštím videu budeme mít samý pirátský dobrodružství. Tady dokonce úplně nějaký nová ikonka, kterou jsem ještě neviděl. Nějaký neutrální nebezpečí, tak uvidíme, co to bude. Uvidíme, co to bude a to uvidíme až příště, ale v dalším videu. Tak já vám zatím děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. A uvidíme se příště. Tak čau.